Z Prahy až do Hradce Králové se ode dneška řidiči osobních i nákladních aut nově dostanou pohodlně po dálnici D11. Dnes se jim totiž otevřel zbývající asi 4 kilometry dlouhý úsek. Na jeho zprovoznění řidiči čekali dlouhých 11 let. Kdy budou moci po dálnici dojet až na hranice s Polskem, ale zatím není jasné. Ještě dnes dopoledne auta najížděla na dálnici a sjížděla z ní tady 2,5 kilometru před Hradcem Králové. Kamiony ještě o 20 kilometrů dále. Za hodinu projelo asi 300, i s osobákama, že jo? 300 kusů. Tak si to vemte za ten den. Nejvíc jezdí kamiony, polský, ty prostě neexistuje 50, ty jezdí rovnou stovkou. No tak to někdy nepřejdete. To jako je katastrofa. Lidé z obcí, přes které kamiony projíždějí, trápí hluk, silný provoz a také dopravní nehody. Tady jsem měl kamion vysypaný v baráku, předtím tady bylo pivo, jo, pak tady bylo hořčice vysypaná. Těch bouraček je tady minimálně každý týden jedna, dvě. Jo. Já tady u baráku mám 5 mrtvých. Tam bylo minimálně 4 a vzadu 6 je málo mrtvejch. No. Lidé se bojí, že kamionáci budou dálnici nadále objíždět kvůli mýtnému. Musíme dát taková opatření, abychom ulevili obyvatelům okolních obcí při trase D11. Ve chvíli, kdy ta silnice se stává druhou třídou, tak je možné na ní umístit například značky, zákaz průjezdu nákladních vozidel a podobně. Odpoledne nastala chvíle, na kterou čekal snad každý, kdo cestu z Prahy směrem na Hradec zná. Zprovoznění malého kousku dálnice rozhodilo i ministra dopravy. Ten chvíli nevěděl, kde vlastně je. D10, promiňte. 11, tak jsem říkal správně. Víte, bylo to dojetí a nervozita. Já jsem přemýšlel o tom, co budu říkat dál, a najednou mě přehodila Mladoboleslavská s touto Hradeckou. Pokračování stavby směrem k Polsku teď stojí kvůli hnutí Dětí země, které napadlo stavební povolení. Tady vůbec nejde o ochranu životního prostředí a o přírodu. Tady jde o to, aby někdo dokázal, že je schopný a možná za to dostal víc dotací, nebo já nevím. Budoucí trasu pokračování dálnice D11 směrem k polským hranicím zatím zkoumají archeologové. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.